Zcela zrekonstruovaný kostel a nyní nová socha svatého Jana Křtitele. Družec na Kladensku postupně obnovuje často dávno zapomenutá a přesto významná místa a detaily, a to i díky připomínkám historiků, například v rozsáhlé publikaci o historii obce. A nás to inspirovalo natolik, že jsme si řekli, tak zkusíme první sochu obnovit. A tady ta socha měla trošku výhodu, protože nám zbyl část podstavce. A pak už se ke slovu dostal restaurátor a sochař, který vytvořil zcela novou sochu. Je to vlastně poměrně tradiční socha, že přítel se vlastně zobrazuje od barokní doby v nejčastěji v podobné pozici. Je to 30-letý muž, který je oděný vlastně jenom v nějaký kůži, protože to byl poustevník na poušti. A zobrazil jsem prostě, jsem si vybral kamaráda, který je sportovec a turista, takže z něho jsem vycházel vlastně tvar nohou, aby to byl vlastně jakýsi poutník, který nebyl to obtloustlý muž, nebyl to žádný, jak jsem říkal, intelektuál, prostě byl to poustevník, takže byl takový zanedbaný, tak to byla takováhle idea. Tak když odcházel od toho Jordánu, tak zvolal právě to, co je na tom kříži, na tom praporu. Hle, beránek boží, který snímá hříchy světa. Kéž i tyto monumenty, které stavíme, nejsou jen připomínkou minulosti, ale uvědoměním si toho, že nás vedou k zamýšlení se nad duchovnem v našich životech. Za sochu svatého Jana Křtitele zaplatil družec bezmála 500 000 korun. Od prvního nápadu až po odhalení pak uplynul bezmála rok. První kreslený model, hliněný model, ten se pak přelejvá z toho sádrový model a pak pomocí jako strojů a měřidel se vlastně seká socha. A pro mě to je v podstatě taková odměna, protože většinou se dělají rekonstrukce, opravuje se a jsem tam si nějaký nový doplněk a tady to vlastně jako pěkný, jako zajímavý úkol udělat si sochu, jak se říká, z gruntu úplně znova. Družic má přitom plány i na další sochy. Původně totiž stály u každého vjezdu do obce. Bychom byli rádi, aby poslední nebyla, protože tady byly historicky 4 až 5 soch a my bychom rádi je postupně obnovili všechny, ale právě já teď čekám jak na ohlas občanů, jo, aby neřekli, je to vyhazování peněz nebo vítáme to. Už jen hojná účast na slavnostním odhalení ukázala, jaký je názor místních. Pokud ho potvrdí i zastupitelé, po svatém Janu Křtitelovi přijde na řadu například svatý Antonín.